Přátelé, je to tak. Právě jsme spustili prodej těchto poukazů v hodnotě 1000 korun, takže vy si teď můžete koupit u nás na webu tento poukaz. Ale pozor, my jsme se rozhodli, že dnes náhodným koledoucím 3 rozdáme. A já vidím, že rovnou tady jeden jde. Vy jste první, kdo vyhrál poukaz do Bum Bum. Běž si do p***e. Kurva jedna hamižná, vole. Otučka mu nestačily. Ostrava je vášeň. Chce někdo poukaz? Bum Bum. Vypni to.